Já bych hrozně rád seznámil naše spoluobčany s projekty, které už se dneska realizují, že nejsou pouze ve fázi projektů, ale je to projekt dětské skupiny, na který jsme koupili objekt číslo 202, kde projekt je hotový, žádost o dotační titul, ten titul bude zhruba ve výši zhruba 12 milionů, je podán na ministerstvu už 4. měsíc. Ovšem ministerstvo si vyhradilo čas na vyhodnocení tohoto projektu půl roku. To znamená, ještě 2 měsíce budeme čekat, než nám ten projekt vyhodnotí. Měli bychom být úspěšní a takzvanou dětskou skupinu bychom měli financovat ze 100% z dotací, který na tyto dětské skupiny poskytuje stát. Předpokládám, že po době udržitelnosti tohoto projektu, to znamená po 5 letech, by se tento objekt změnil něco, jak se dřív nazývalo jesle. To znamená, bylo by to pro děti od 2 do 3 let, než půjdou do školky. Předpokládám současně s tím, že jako zaměstnanci v této dětské skupině a následně v těch jesličkách by našli uplatnění i naši spoluobčané, spíš pracovnice bych řekl, a předpokládám minimálně 6 zaměstnaneckých míst. Potom bych chtěl vysvětlit, co se děje na Wolfgangových vodopádech, kde jsem nařídil tu lávku dřevěnou, kde byla pořád několik let předtím pouze cedulka vstup zakázán, tak jsem nařídil tajemníkovi vypsat výběrové řízení na zhotovení nové lávky, ale tentokrát železné lávky, aby měla delší trvanlivost. Ta lávka, co dneska je v těch Wolfgangových vodopádech, je provizorní, aby se dal ten menší Vltavice přejít, a do konce listopadu by nám tam měla vítězná firma, která je z Českého Krumlova Zámečnická, zhotovit novou kovovou lávku a následně bychom tam udělali i železné lávky k tomu přístupu, protože se tam chodí po šikmé stráni a po kořenech. Takže se těším, až tam bude nová lávka, a předpokládám, že bude navštěvovaná úplně stejně tak jako ta původní dřevěná. To je jenom pro vysvětlení, protože se mi občané ptají, jestli tato lávka, co tam dneska je ta nová. Není to ta nová, je to provizorní lávka, která bude nahražena následně tou železnou na tom místě, kde byla ta původní dřevěná. Byl bych rád, aby pokud budete mít nějaký dotaz, ať už na mě, na vedení města nebo na cokoliv, abyste mě, případně kohokoliv z místostarostů kontaktovali a zeptali se, protože je to vždycky lepší zodpovědět rovnou, než aby vznikaly na sociálních sítích neověřené zprávy a informace.